Солнце щось там за домом тука. На небі листи квінчі. Уж не працюй, мерапенечку мій. Сховися до ягличі. Солнце щось там за домом тука. На небі листи квінчі. Škole. Vítám mezi námi pana starostu, vítám mezi námi pana ředitele základní školy, vítám vás všechny rodiče a příbuzné děti, ale zejména vítám vás, děti, protože kvůli vám jsme se tady dneska sešli, protože dnešní odpoledne patří jenom vám a je to vaše velká slavnost. Vy jste do mateřské školy začali většinou chodit jako úplně malinké děti, že jste 3 roky, někteří možná ještě ani ne. Někteří jste nám tady plakávali, někteří jste smutnili po mamince, někteří jste si dlouho hledali kamarády a někteří jste si jednali na školu brzy. Dneska už jste odstříleni předškoláci, už víte, jak to v mateřské škole chodí, máte tady spoustu kamarádů. Spoustu nového, pěkného jste se v mateřské škole naučili, ale ten čas se pomalu nachýlil ke konci. Dneska máme takovou slavnost, které říkáme rozloučení předškoláku s mateřskou školou. A aby si vás nikdo nesklepl, aby každý věděl, že to jste právě vy, kteří po prázdninách budete do první třídy, tak paní učitelky si pro vás nachystali takovou stužku. Vypadá jako sluníčko, protože ve sluníčkové třídě jste začínali. Jak se jmenujete a kolik máte roku. Ale nebude to tak jednoduché.
že byste si jenom stoupili a řekli, jak se jmenujeme, kolik máte roku. Já jsem si pro vás nachystala takovou hádanku, ale ona pro vás určitě nebude těžká, protože jste si s paní učitelkou Martinou Androuškou dávali na školu a tam jste se učili, na co začíná každá věc nebo jméno. Letí ptáče, letí ptá se našich dětí. Děti, děti, kdo to je? A já řeknu, kdo se na jaké písmenko jmenuje a kdo uslyší svoje písmenko, tak si stoupne. Co jste ještě dodat? Třeba číslo domů? Tak příště kudničku, děkujem. Děti ptáček letí, ptá se našich dětí. Děti, děti, kdo tu je, kdo se na k. Katřenka, kvávová, šezloků. Kdo ještě na k? Nikdo. Letí ptáček letí, ptá se našich dětí. Děti, děti, kdo tu je, kdo se na m. Výborný. Letí ptáček, letí ptá se našich dětí, děti, děti, kdo tu je, kdo se na to jmenuje? Tereza Matková, mám 6 roků. Tereska, kdo se ještě v naší školce jmenuje na to a chybí nám tady dneska? Tereska Vlachnická. A ještě jeden chlapec, který taky půjde do školy a chodí do zvonečkové třídy, vzpomeneš si? Vzpomenete si, kdo chodí do zvonečkové třídy? Tomáš. Tomášek čije? Hodinka. Letí ptáček, letí ptá se našich dětí. Děti, děti, kdo tu je, kdo se na V jmenuje? Vlastička Vosinková, 6 roků. Letí ptáček, letí ptá se našich dětí. Děti, děti, kdo tu je, kdo se na Z jmenuje? Zdenka Žáleková, 6 roků. Výborně, tak jste si představili, jste šikovní. A paní učitelka Jiřinka Malachová má pro vás další hádanky. Dobře poslouchejte. Tak, já jsem si všimla, že máte rádi zvířátka, hodně se s nimi hrajete, tak jsem si nachystala hádanky o zvířátka. A protože ze sluníčkové před je nejstarší Filipek, tak Filipku pojď si vylosovat hádanky. Tak já ti Filipku přečtu, ty zkusíš hádat, ano? Jménem je příbuzné z břídky, ale je jináčí. Pustí se do otýpky, po ovsu skotačí. Ovce. Z břídky, které zvířátko má břídky v názvu. Břídky. Které zvířátko? Které mládátko? A má rádo ovec. Je to mládátko odchodně a jmenuje se? Žíbalina. No, vidíš, tak to můžete na to mládko. Řekni, který další kamarád půjde u sebe. Bílý kůži, čtyři nohy, dlouhá bratka, ostré rohy. Když na tebe očkem jukne, dej si pozor, ráda tukne. Půjdeš listy na docházku, měj radši na provázku. Mluví divnou cizí řeči, na každého jenom mečí. Koza. Koza. U hasíčka mývá skrýš, utíká, když přijdeš blíž, rád se pasu na jeteli, pokud nás jít na zemi.